dnešním videu vás brzy vezmu do Egypta. Právě dneska, pátek 19.4.2024, odlítám o půlnoci do Egypta, takže se máte na co těšit. Bude vlog, bude sranda, budu natáčet cestu, budu natáčet, jak to tam vypadá, a v poslední řadě si ukážeme nějakou tu room tour, kde vlastně vůbec budeme bydlet. Takže si myslím, že se máte na co těšit. Nezapomeň tam nahodit ten odběr se zvonečkem. Hezký lajčík tam hoď a hezký komentář. Nezapomeň na to, brácho. Můj Instagram Josef Patriko Zlatník a všechny důležitý odkazy, které potřebujete vědět, máte dole pod videem, takže tam nezapomeňte zavítat. Samozřejmě se podívat, jo? Díky moc a my jdeme na video. Tak tady už můžete vidět, jak jsem na letišti a už nás odbavili a čekáme na letadlo, až budeme moci jít dovnitř. Všem na to. Tady vidíte vlastně snídani, na kterou jsme akorát přilítli, protože jsme přiletěli nějak kolem, myslím, že 6. ráno, a pak nás vlastně asi hodinku transferovali z letiště na ten hotel a šli jsme právě rovnou na snídani, jak nám to prostě vyšlo. Takže jsem vám rovnou natočil snídani hezky a vzal jsem takhle v rychlosti, protože mi bylo trapný tam natáčet prostě to jídlo, a když na mě všichni koukali, protože nejsem ještě moc zvyklý na to, když natáčím, že na mě prostě lidi koukají. Tady už přicházíme do pokoje. Na pokoji se mi hrozně moc líbilo ta obrovská postel. S přítelkyní nám to hrozně vyhovovalo, protože jsme se nebudili, netahali jsme se o deku nic. Matrace byla tak akorát, nebyla tvrdá ani měkká, bylo to fakt super. Jediné, co nás štvalo, bylo tady v té koupelně ta sprcha, že tam nebyl žádný závěs, nic, takže ta voda všechna, když jste se měli, tak stříkala do půlky koupelny. A dobrý bylo to, že jsem se domluvil s uklízečem, on mi přines prodlužku, no a já jsem si koupil předtím ještě takový ten Xiaomi TV stick, nevím, jestli to znáte.
a měl jsem Netflix, všechno prostě na tom Xiaomi TV sticku, takže jsme si mohli vždycky večer pustit nějaký film na pohodičku nebo něco prostě, aby jsme prostě počilovali. Tady jsme přijeli do města, do Port Khalify a šli jsme si to tam projít. To město je u přístavu, takže mám tady, jsem natočil i ten přístav, ty lodičky, některé lodě tam byly fakt pěkný a tady vlastně jsem vám natočil nějaký ty obchůdky, které tam byly. Jelikož jsme tam byli 3 hodiny necelý, 2,5 hodiny, 3, tak byla už i tma, tak jsem vám chtěl natočit takhle, jak to je za tmy. Během vlastně toho, těch 10 dní, co jsme tam byli, tak tady byla jeden večer ohnivá show, takže jsem vám ji natočil a jenom samozřejmě část, ne celou, protože kdybych to měl natáčet celý, tak z toho je hodinový video, protože jenom ta show to snad trvala 30 minut, ale bylo to fakt jako raketový, plivali tam různě oheň a různě to tam točili, takže fakt zábava. Děkuji moc, že jste dokoukal až sem. Omlouvám se za to, že to bylo dabovaný, ale u 90 případech byste mě vůbec neslyšeli, protože bylo větrno nebo nějaký prostě hluk, nějaká copyright hudba nebo takhle, takže bychom to stejně museli mutnout. Ale aspoň doufám, že vám to takhle stačilo. Aspoň jsem to takhle nadaboval a hezky mě slyšíte. Můžete, když tak, posoudit sami, jak se vám to tady líbilo, nebo jako by chápete, chtěl jsem vám ukázat, jaký to tady je, abyste měli případně nějakou recenzi na to se příští rok podívat třeba sem na dovolenou nebo takhle. Takže tak. Mějte se hezky, nezapomeň dát odběr se zvonečkem, like, nějaký hezký komentář a vidíme se u dalšího videa. Ahoj.